Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, a vítám vás dnes u trošičku netradičního videa. No netradiční vlastně do jisté míry, protože kvízy na tomhle kanále už tak nějak děláme poměrně často a už jsme jednou i dělali kvízy na stránce Wizarding World. Moje pokusy o zodpovězení kvízu u Hermioně se vám líbily a tak jsem si řekl, že nebude marné zkusit udělat ještě jeden kvíz, který se týká Severuse Snape'a. Respektive jsem našel rovnou 4 kvízy, které se týkají tedy této velmi oblíbené a velmi dobře propracované postavy a pokusíme se na všechny odpovědět. Samozřejmě každý kvíz nám tady počítá nějakým způsobem skóre, takže si to nemusíme naštěstí počítat sami, což je velké plus. A já to vidím na to, že se pustíme do prvního a ten se jmenuje How well do you remember Snape's Philosopher's Stone speech. To znamená, jak dobře si pamatujete proslov profesora Snape'a v Kameni mudrců. Upřímně tady budu mít asi problém kvůli angličtině, ale uvidíme, jestli to zvládnu. WTF, proč je ta ikona v tomhletom jazyce? What? Ok, nebudu žádné pošetilé mávání hůlkou ani... tady to šeptání zaklín or silly spells, enchantments, incantations, chantings. To upřímně vůbec nevím, co tam mohlo padnout, protože já si pamatuju tu větu, ale vůbec nevím, takže tady budu muset typovat, protože nevím fakt, které tohle slovo tam bylo v originále. Mně se možná líbí, že by tam bylo chantings nebo enchantments. There will be no foolish wand waving or silly enchantments in this class. Byly to incantations. Ok, neznám. Proč mi to pro boha ukazuje jazyk tady tenhle? I don't expect many of you to appreciate the and exact art that this potion making. Ty ocení, co? A výpary, které se nad ním tetelí. Delicate deductions, subtle science, refined reasoning, curious chemistry. Jaký půvab v sobě má? Delicate deduction, zkusíme. Subtle science, ok. Tohle bude fakt asi jenom typování, protože tohle jsou fakt prostě ten původní překlad. I can teach you how to bewitch the mind and... ovládat mysl. A ošálit smysly tam podle mě padlo, takže confuse the senses. Yes, konečně. Ne! Ensnare the senses, oh my god. Ale to vím česky, sakra. I can tell you how to bottle fame, brew glory, stáčet, připravit věhlas, stáčet slávu. To už musím trefit, no konečně. Maybe some of you have come to Hogwarts in possession of abilities so formidable that you feel confident enough to not pay attention, spíš bych typl, že on řekl. Yes. Mr. Potter, our new celebrity. Nebo superstar, celebrity. Yes, naše nová hvězda, nebo celebrita, nevím, jak to tam bylo v originále, ale pojďme. Tell me what would I get if I added a powdered root of asphodel to... Když přidám kořel asphodelu k výluhu spelinku, no, ale... Infusion of wormwood? Yes, to mi znělo jako výluh spelinku nejvíc. Where, Mr. Potter, would you look if I ask you to find a bezoar? To víme. Bezoár se nachází v žaludku kos a účinkuje na většinu jedu. And what is the difference between... No, tak to vůbec nevím. Fluxweed se mi líbí nejvíc. Tak to byl Monkshoot, dobře, Monkshoot, ale to jsem vůbec nevěděl zase. Jaký je rozdíl mezi šalamounkem a mordovníkem? Šalamounek a mordovník, jedná se o stejnou bylinu, kterou někdy nazýváme omněj, jestli si to dobře pamatuju z té knížky. Pity clearly, fame... Fame isn't everything? Yes. No, kolik jsme zvládli, tak ani ne polovinu, ne? 6 z 10? Ok. Na to, že to je čistě anglické a vůbec jsem jako fakt reálně nevěděl, co označuju, tak je to dobrý. Druhý kvíz bude asi taky trošku složitější, protože tady budeme zase doplňovat nějaký citát Severuse Snape'a. Upřímně zase si moc nevěřím kvůli angličtině. Jako říkám, ne, že bych byl na tom angličtině asi až tak špatně, spíš já prostě neznám ten anglický originál, což je problém. Dude, fame clearly isn't... Everything. Yes, everything. Já nevím, proč se rozhodli, že jsem jako z Japonska, nebo co to je za znaky? To je japonština nebo čínština, pane bože, proč? Já už jsem tu stránku několikrát restartoval, díval jsem se, jak mám nastavenou lokalitu, nic tam nefunguje. Or maybe, said a very cold voice right behind them. He's waiting to hear why you two didn't arrive on time.
No, školním vlakem. School train, jo. To bylo ve dvojice hnedka, jak dorazili do Bradavic. Že oni nějak pozorovali přes okno něco. The dark arts at Snape are many varied, every changing and... Věčné? Everlasting eternal, okay. You think a joke shop could supply him with such a thing? You don't think it more likely that he got it directly from the makers? Nebo, tohle je v momentě, kdy se ptal Lupina, jestli náhodou ten plánek nemá přímo od výrobců, ale jestli to bylo manufacturers nebo makers, jako nevím. Dám makers a bylo to Dčko. Jako já to česky znám, ale prostě bohužel. I can teach you how to bottle fame, brew glory, even stopper. Počkej, naučím vás, jak stáčet vyhlas. Připravit vyhlas, stáčet slávu. A nebo smrt určitě, tam bylo poslední. Yes, it is easy to see that nearly 6 years of magical education have not been wasted on you, Potter. Ghosts are transparent. Průhlední. To se ptal, jaký je rozdíl mezi neživými a duchy. That is the second time you have spoken out of turn, Miss Granger, said Snape coolly. 5 points from Gryffindor for being an insufferable... šprt, ale nevím, jak to řekla, jestli, nevím, co je braggart, neznám ty výrazy, nám, braggart zní úplně nejhůř z toho mě. No it all, já jsem si myslel, že to bude ono, ale mě to neznělo moc urážlivě. But never tell Dumbledore, this must be between us, swear it, I cannot bear, especially Potter's son, I want you to promise me. Your word, aha, no slíbit, no, ale... To už jsem si nepamatoval, že tam byla ta formulace, že máte moje slovo, mám vaše slovo, něco takového. Everything supposed to be to keep Lily Potter's son safe. Now you tell me you have been raising him only to like a pig for a slaughter. Jo, to je, že jste ho chystali jako prase na porážku. Teda doufám, že to tam je použité takhle v toho rozhovoru ze vzpomínky Brumbála a Snape. A doufám, že to tady bylo stejně. Bylo. Would you like me to do it now? Asked Snape, his voice heavy with irony. Or would you like a few moments to... Oh, tak toto vůbec nevím. Would you like me to do... Chcete, abych to udělal hned? Abyste sepsal poslední vůli? Připravil epitaf. Vůbec jsem si nespojil tady to minulé. Teď, your head is not allowed in... Jo, vaše hlava neměla co dělat v prasinkách. No part of your body has permission to be... Outside of the castle, pryč z hradu. In Hogsmeade? Fakt? Já jsem myslel, že to bylo ještě takhle úplně. Oh my god, já jsem věděl, že to bylo v prasinkách. To jo, na ty citáty nejsem dobrý, doufám, že ty další kvízy to zlepší. How extraordinarily like your father you are, Potter. Snape said suddenly, his eyes glinting, he too was exceedingly arrogant. Arrogantní byl, to je celkem známe. Detention Saturday night, my office, said Snape. I do not take cheek from anyone, Potter. Not even the chosen one. Jo, neumluví vás ani to, že jste... To je z šestky taky. It's real for us, said Snape. Not for her, but we'll get the letter. Jo, to je z toho, když jsi mluvil s malou Lily. Ale to vůbec nevím, tak dáme we are actually magical, netuším. You and me, okay. The mind is a complex and many layered thing, Potter. Or at least... Moons minds are, podle mě, jakože, že paměť má mnoho vrstev, bla, to je určitě vnitrobrany a většina má, dobře, tak kolik jsme dali, polovinu? OK, zase jsem přes půlku, OK, a tohle byly fakt kvízy, kde jsem si moc nevěřil, teď doufám, že ty vědomostní už budou lepší. The Severus Snape Challenge Quiz, doufám, že tady už přes tady ty znaky budu vědět všech 10 správných odpovědí. What would you get if you added powdered root of asphodel to an infusion of wormwood? OK. Je to určitě doušek živé smrti. The draught of living dead, si myslím. Jo, to je hnedka ten první, to zase z první hodinek jim to říkal. Where would you find a bezoár? No, tak kde najdeme bezoár? To už jsme tu jednou měli, v jiné formě je to v žaludku kos. What is difference between Moonshot and Wolfsbane? No difference, jsou stejné. To jsme měli v tom prvním kvízu, sakra. What is the incantation for the childish spell that dangles someone upside down? Jo, to je z pětky, vlastně kouzlo, které vás za patu pověsí do vzduchu a našel ho... Nebo v pětce se objevilo, ale v šestce ho našel Harry v učebnici Prince dvojí krve, je to samozřejmě Levikorpus.
How many drops of Veritaserum would get someone to spill their innermost secrets? Myslím, že jsou potřeba jenom 3 kapky Veritasera, abyste prozradili úplně všechno, jestli to dobře pamatuju. Takže dáme 3. Je to tak, výborně. Zatím jedu dobře. What was Lily Potter's last name before she married the Poser Potter? Jak se jmenovala Lily předtím, než si k Nevoli Snape vzala Pottera, teda samozřejmě, byla Evansová. Co z následujících věcí nedáváme do mnoholičného lektvaru, tak toto vůbec nevím. Lacewing Flies, Shrythex, Boomslang Skin. No, Boomslang Skin tam bude, protože je tam kůže zhřímala. Truskavec tam byl. Dám ty Flies, nevím, co to je. Shrivel Flick, nevím, to jsem si ani česky jsem si nevybavil ty suroviny. What is the potion called that makes a werewolf safe at the full moon? Oh, no je to vlkodlačí lektvar, ale nevím, jaký měl originální název, vymyslel ho čarodějným jménem Belby a dostal za to Merlinův řád. Já myslím, že může být třeba Wolfsbane potion, yes. What was Lily's eyes shape? To vůbec nevím, ty opičky. Oči máš po matce. Kulaté zkusím, nevím. Almond, takže mandlové, okej. Okay. What distinctly average mark did Harry Potter receive in his potions owl? Dostal na dočekávání z lektvaru. Vím, že se potom říkal, že už nemůže pokračovat dál studium na Bystrozora, ale protože samozřejmě Křiklan ho chtěl tam, tak snížil nároky. Takže tohle máme, krom myslím jedné chyby jsem tenhle ten zandal. Ne, dvě tady byly. Dvě. Takže je to Wand Erful, pěkně. A jdeme zkusit ten poslední quiz. The Ultimate Severus Snape quiz je to poslední, co nás tu čeká. Je tady rovnou 30 otázek. Kde jsme poprvé viděli Severuse Snape'a v příběhu? Bylo to podle mě ve Velké síni. Je to tak? Snape'ův nos byl jakoby hákovitý, tam bylo popsané, ano. Kde vyrůstal Snape jako dítě? Little Hangleton, McGregor Farm, Laburnum Gardens. Ty vole, toto nevím. Malý Vysálek to je, Spinner's End, nevím. Laburnum Gardens. A tak Spinner's End, to si nepamatuju ty české názvy ani. Which of Snape's parents was a muggle? Byl to otec. Otec byl mudlá. What spell did Snape indirectly teach Harry during Dueling Club? Co ho naučil jako mimochodem? Já myslím, že Expelliarmus. Je to tak? What was the Marauder's brutal nickname for Snape? Jak mu říkali, tyjo, no, to nevím, jak mu říkali. Srabus to bylo. Slipperinus, Snivellus, Snotinus. Slipperinus se mi líbí nejvíc. A byl to Snivellinus, nevím. To zase originálno. Which student had their bogart turned into Professor Snape? Oh, tak Neville se bál Snape natolik, že se jeho bubák měnil v něj. Takže to máme taky správně. What did Snape once cruelly call Hermione? Jo, to jsme už tam měli, že je ten know-it-all, že je šprt. Ano, takže to máme správně. First line Snape utters in a Harry Potter book. Já myslím, že začal vyloženě tou větou. Oh yes, Harry Potter, oh new celebrity, byla první věta. Fakt? Já si myslel, že začal tím. No dobře, no. Which pet did Snape once test a potion out on in class? Zkoušel to na Trevorovi, ano, na žábě. Nějaký lektvar, který mu Hermiona naštěstí zachránila Nevillovi a nezabil si tím pádem žábu. Which of these magical skills was Snape known to be a particularly gifted at? Legilimency, že uměl tu nitrobranu, nebo jakože, ale i jako nitrospit. What was the first potion that Snape taught Harry's class to... jednoduchý lektvar na léčení vředu to byl. In Harry's strange dream on his first night at Hogwarts, which character turned into Snape? Já myslím, že Quirrell. Ne, Malfoy se proměnil ve Snape'a. Jo, Malfoy se proměnil v jeho snu ve Snape'a. Which textbook did Snape confiscate? Jo, to vím, to byl Famfrpal v průběhu věku. Mu zabavil Harrymu a pak si on pro něho šel do kanclu. The princess tell what is the first thing we saw Snape say to young Lily. Vím, kdo si, nebo jakože vím, co si zač, nebo něco takového to bylo, ne? It's obvious, isn't it? Aha, tak no, nevadí. What was the first name of Snape's father? Byl to Tobias Snape, byl jeho otec. Jo, toto je zase s tím, že Harry řekl, že jsou duchové průhlední. Which of these essay subjects did Snape set Harry's class during his time at Hogwarts? Select byl to, počkej. Které essay jim zadal? O vlkodlacích jim zadal, nějaké i s těma nezjistitelnýma jedama. A The Use of Moonstone, nevím. Okej, okay, tak bylo to ještě o maskomarech, fakt, tak to jsem nevěděl. Do toho se to nevybavoval. Which of these Snape-themed chapter titles
jak se nemenuje žádná kapitola. Snapeův trium je, kde se vyhnání Severuse Snapea, Snapeova nejhorší vzpomínka, Snapeova největší lež tam není. Which of these dragged... Jak se mu nikdy neříkalo, Two-Faced Creep Ugly Git, to vůbec nevím. Vím, že určitě Overgrown Bed, jo, Slimeball možná, jo, Two-Faced Creep, to bude Two-Faced Creep, yes. What year was Snape's born? To nevím, kdy byl narozený, typnu si 1951, bylo to 1960, vůbec jsem nevěděl. How was Snape's handwriting described? Jo, to ne, tyjo, to si nepamatuju. Myslím, že malé písmo měl v tom. Aha, tak minuscule and cramped, ok. Kolik bylo v jeho hádance v prvním díle s vínem? Tři podle mě s vínem. Dvě? Jen dvě? Ok. Harry forget to add his drop of peace. Tady je otázka, co zapomněl Harry dát do nějakého lektvaru. Essence of Dittany, syrup, hele, to nevím. Syrup nějaký? Nevím. Jo, hoho, nice. Jak vlastně potrestal Rona Snape? On něco čistil. Trophy room čistil o rok dřív. The scrub the hospital wing bed because we found magic. Jo, podle mě jo. Jo. Ano, bažanty. During detention with Snape, Harry was tasked with clearing out old records of student punishments. What box number did... kde měl začínat, to nevím. Zkusím třeba 394. Nevím, 1012, to jsem fakt nevěděl. Vím, o co šlo, měl tam najít spisy jeho otce, ale to jsem fakt nevěděl. While making up a fake dream for his divination homework, what did Harry say he's done to Snape? Jo, on si vymýšlel do jasnovidectví úkoly a něco tam popsal Snape a vůbec nevím. Jo, že ho utopil v kotlíku. Utopil ho v kotlíku, jo, to si pamatuju. Whereabouts on Spinner's End was Snape old... No tak to vůbec nevím. Já myslím, že úplně poslední house to byl, ne? Jo, kde bydlel Snape na té ulici. Tak typoval jsem, ale vůbec jsem se nepamatoval. Which of the following did Snape call Harry? Pin-sized celebrity, scar-headed celebrity, rule-breaking celebrity. Asi rule-breaking celebrity. Pin-sized, dobře. What did Snape throw at Harry in a fury when he caught him watching his old childhood movie? Co po něm hodil? No hodil po něm plechovku něčeho, no. Ale mrtvých švábů ne, Toad Warts, Lacewings Flies. Já myslím, že s těma, něco to bylo s těma ropušíma něco. Ne? Dead cockroach, fakt? To byly mrtví, no, dobře, to jsem si nepamatoval. Tak poslední kvíz, teda jsem zvědav, jak jsem dopadl. 19.30, tyjo, tak Snape a teda moc neznám. Upřímně, tenhle kvíz se mi vůbec nepovedl. A hlavně se mi moc nepovedly všechny tyhle kvízy v dnešním videu. To mě mrzí, ale zase musím říct, že jsem tady strašně ztroskotával prostě na té angličtině. Že jsem neznal ty originály, které prostě bohužel tady byly až moc. U té Hermiony se to dalo více odvozovat, tady jsem to prostě už nezvládl. Vy mi určitě můžete napsat, že jestli jste si tady ty kvízy vyzkoušeli, tak mi můžete rád vědět, jak se vám dařilo. Pokud se vám video líbilo, tak mrkněte dolů v popisku, máte tam nějaké odkazy, které by vás mohly zajímat. Nezapomeňte videu dát like a případně i odběr, pokud vás baví tvorba na tomto kanále. A já doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa.